Varování, tohle video není vhodné pro silné arachnofoby. Malý, ale nápadně zbarvený pavouk, který se objeví na zdi nebo okenním rámu. Skákavka pruhovaná. Dosahuje délky 5 až 7 mm. Tělo má velmi kontrastně černo-bílé pruhované, odtud tak její druhový název. Samci jsou tmavší a oproti samicím mají nápadně prodloužené chelicery. To jsou taková klepítka, první pár končetin, který slouží k usmrcení kořisti. No, tak tady to vypadá na samičku. Klovu jim slouží dobře vyvinuté oči. Traduje se, že skákavky mají nejlepší zrak ze všech pavouků. Očí má celkem 8. 4 největší, takzvané hlavní oči, jsou umístěny na čelní straně hlavohrudi. Na bocích najdeme další 2 oči a zbylý pár se nachází v zadní části a skákavky jsou jimi schopny vnímat pouze pohyb. Drobné skákavky se živí menším hmyzem nebo jinými bezobratlými živočichy, včetně příslušníků vlastního rodu. Usedne-li v blízkosti pavouka moucha, zaregistruje jí skákavka postranníma očima a natočí se k ní čelně, aby ji mohla sledovat svýma hlavníma očima. Pak se pomalu přibližuje, blíží a když se dostane do dostatečné blízkosti, zhruba 1 až 2 cm, vyskočí a zmocní se kořisti. Před skokem se vždy připevní jisticím vláknem, takže při chybném skoku nemůže spadnout. Ale jen málo kdy se stane, že kořist mine. Pavouk chytí úlovek předními končetinami a vstříkne do jeho těla jed, pomocí o něch chelicer. Jed kořist většinou okamžitě ochromí a po krátké době, kdy trávicí enzymy natráví vnitřní orgány, ji začne skákavka vysávat. Většinou se přitom uchýlí na klidné a kryté místo. Pavoučka chrání takzvaná kutikula, nepropustná vrstva. Akorát mu znemožňuje plynulý růst, takže jednou za čas se musí svléknout. A protože to je skákavka, tak skokově. Jako u všech ostatních pavouků najdeme i u skákavek na konci zadečku snovací bradavky. Samičky si pomocí speciálních vláken vytváří kokon pro vajíčka a samečci si z vláken připravují zvláštní váček pro spermie. Pavučinu skákavky používají i při vystýlání komůrek a úkrytů. No, vypadá to, že naše modelka si začala ze stresu stavit úkryt. Skoro, že nemám lepší objektiv, který by zachytil větší detaily. Můžete si je ale prozkoumat sami hezky naživo. To je ostatně větší zážitek, než jen takto přes video. Pokud jim věnujete trochu času a budete mít i trochu štěstí, možná díky nim přestanete mít strach z ostatních pavouků, kteří jsou stejně jako skákavky nejen krásnou, ale taky důležitou součástí přírody. No a kdo ví? Třeba se na skákavky podíváme ještě někdy příště, v dalším videu. Ale to už určitě bude jen tak na skok. Řekla bych, že už mě má plné zuby. Čas tě pustit na svobodu, děvče. Utíkej! Ona neutíká. No ke mně ne. Stav. Zase někdy. Přijď zas. Pokecáme.